Ahoj a dobrý den. Cena zlata nepřetržitě roste. Mnozí si mohou myslet, že už je na nákup zlata pozdě. Že jeho cena je příliš vysoká. A ano, je to pravda. Proti roku 2020 cena stoupla o 100%. Já si ale pokládám otázku, ne kolik stojí zlato dnes, ale kolik bude stát třeba za 10 let. Já sázím na to, že jeho cena dál poroste. Zatím tomu tak v historii bylo vždycky. Takže se ptám znova, je cena zlata příliš vysoká? Když se podíváme do minulosti, tak ano. Když se ale podíváme do budoucnosti, tak ne. S komoditním účtem od společnosti Golden Gate můžete do zlata spořit i po malých částkách. Zlato uchovává hodnotu vašich úspor. Nemá cenu čekat na to, až bude cena zlata v poklesu. Začněte spořit už teď a průměrujte jeho cenu. Ahoj a nashledanou.